Zdravím v Savu nad Obed, aby v Bachtale se stale. Zdravím v Setina Kren, v Setina Pizadí, zdravím a Čijas Kajzu Připivos. Čavo dneske, 17-18 roku mají dneske jas. Sáko kole spí Ďaro. Ďaro a já zlaču Ďaro. Bare plane neza zadu životos. Zedikos bez učidlas. Šťastu a zároveň životos. A vůbec mi zkýká na zuzuží čas. Vůbec mi zkýká na zuzuží čas. Zuzky bez kára čulači čerenky. Ta hrůza. Soupy začou, soupy s dějinou. Kavál to mi kde peru, jako na čavoru a na dživis. Kolem 2-3 hodin. Ale spou bici gios. A zpět křižovatka. A vůbec na dýchá se červeno. 100 km v hodině. A vůbec na vně minlas. A spěle jste kejsi párné. Párné, bare suchatka a spěle jste. Kalo tričko spěle jste jas. Modré ceplanka spěle jste jas. Adidas. Štefni párné. Kale papučky. Mure? To chtěl bys říkat jas? No buzerantos!